Hráčem dnešního zápasu vyhlášen brankář plzeňské Viktorky Martin Jedlička. Martine, asi je to slabá náplast. Potřebovali jste a chtěli 3 body. Jo, tak bylo to kousek, no. Penaltu v 90. písknu po mý chybě, takže mě to mrzí, takovýhle debut jsem si určitě nepředstavoval. Myslím si, že jsem pro to udělal maximum celý ten měsíc a půl a jedem hrál, no. Ale těch 80 minut jste chytal výborně, konec konců tahle cena je toho důkazem. Jaká byla vaše premiéra tady před fanoušky v Plzni? Jo, tak je to krásný stadion, fanoušci jsou skvělí, chtěl bych jim poděkovat za to, jak mě vyvolávali. Nečekal jsem to, přišlo 10 tisíc, myslím, takže bylo to fajn, škoda, že to nebylo za 3. Jako chlap jste si sám sobě přiznal tu chybu. Co bylo špatně z vašeho pohledu? To první postavení, to první rozhodnutí, že jste začal couvat, anebo ten zákrok na Vaníčka, který udělal tu kličku? Nevím, musím se na to podívat. Je to hrozně rychlý, ale balon za obranou a on tam byl sám, že jo? Takže asi jsem měl stát vejš, ale já zase odkopával balón jako z levý strany, takže já nevím, musím se na to podívat. Samozřejmě udělal jsem penaltu, chyba jde za mnou, beru to a musím makat dál, abych ty chyby nedělal. Upřímně, tajně jste doufal v to, že by to třeba video rozhodčí mohl odvolat, nebo jste dobře věděl, že tam kontakt byl? Nevím, já jsem šel doprava, on přepadl přeze mě, kontakt, no, nevím, já nevím.